Představte si, že jste si před rokem otevřeli cukrárnu a zaregistrovali ochrannou známku. Od té doby váš biznis neustále narůstá. O rok později se cítíte zklamaní. Vaše evidence objednávek je výrazně snížena. A vy přemýšlíte, proč tomu tak je? Náhle obdržíte negativní komentář na sociálních sítích. Když se na něj blíž zaměříte, zjistíte, že tento komentář se netýká vašeho podnikání. Vyjde najevo, že jiná cukrárna užívá podobnou známku. V důsledku toho si uvědomíte, že vaši zákazníci mohou být uvedeni v omyl a objednávají dorty dané cukrárny nedopatřením. Obrátíte se na úřad průmyslového vlastnictví a zjistíte, že daná cukrárna usiluje o registraci podobného označení. Co můžete udělat? Můžete podat námitku proti zápisu dané přihlášky ochranné známky. Námitka je takzvanou formální námitkou proti registraci ochranné známky. Kdy ji můžete uplatnit? Například pokud máte za to, že daná označení jsou shodná či podobná a současně se vztahují na shodné či podobné výrobky anebo služby. Podáním námitky máte možnost ochránit svou známku a podnikání. Musíte být pro účely podání námitky a řízení o námitkách zastoupeni? Nemusíte. Avšak můžete zvolit odborné právní poradenství, ať již v podobě patentového zástupce či advokáta. Povinnost být zastoupen by přicházela v úvahu, pokud byste byli zahraničním subjektem. Když podáváte námitku proti zápisu přihlašovaného označení, musíte uvést důvod, případně důvody. Jedním z možných důvodů pro uplatnění námitky je existence pravděpodobnosti záměny u části spotřebitelské veřejnosti. K tomu dojde, jako je tomu ve vašem případě, kdy je zákazník uveden v omyl označením jiné cukrárny, v důsledku kterého nakupuje její výrobky v domnění, že se jedná o vaše produkty. Jestliže chcete podat námitku, musíte disponovat platným starším právem. Co se tím myslí? Může tím být vaše registrovaná ochranná známka či v určitých případech nezapsané označení, které užíváte. Mějte však na paměti, že zde může být řada jiných důvodů, na základě kterých lze námitky proti přihlašovanému označení uplatnit. Proto byste mohli shledat užitečným vyhledání odborného právního poradenství. Do jaké lhůty musíte uplatnit námitky proti přihlašovanému označení? Vy či váš zástupce tak musíte učinit do 3 měsíců ode dne zveřejnění daného označení ve Věstníku ochranných známek. Musíte uvést důvody a zaplatit související poplatek. Úřad vyrozumí druhou stranu, respektive přihlašovatele daného označení, o vámi podaných námitkách, přičemž mu bude poskytnuta možnost uvést své argumenty a předložit podpůrné doklady. Následně vydá úřad rozhodnutí. Pokud nejste s jeho výrokem, respektive výsledkem spokojení, můžete proti němu podat rozklad. Je třeba si uvědomit, že rozhodnutí úřadu bude založeno na poskytnuté dokumentaci a dřívějších skutečnostech, které jsou považovány v rámci předmětného řízení za rozhodné. Pokud jsou vaše námitky úspěšné a je jim vyhověno, zamítne úřad námitkami dotčenou přihlášku vašeho konkurenta. Pokud se tak stane, zabráníte zápisu jeho označení, které by mohlo uvést vaše zákazníky v omyl. Úřad může částečně vyhovět vašim námitkám a protistraně, tak umožnit zápis přihlašovaného označení do rejstříku pro omezený seznam výrobků anebo služeb. Co se však stane, pokud jsou vaše námitky zamítnuty? Úřad postoupí přihlašované označení konkurenta k zápisu do rejstříku ochranných známek. Můžete však nalézt kompromis, uzavřít dohodu s druhou stranou a v důsledku toho ukončit daný spor s mírem. Pro další informace nahlédněte prosím na naše internetové stránky anebo se obraťte na odbornou právní pomoc.